To bylo nádherné. Pro mě je velkou ctí, že mohu být zde v Bolívii. Každý večer budu mít pro vás jednu přednášku. A tady se nacházíme v bojích víry. A tak já dnes večer chci s vámi hovořit o mém osobním boji víry. Chci se podělit trošičku o své osobní svědectví. Jsem velice nadšený, když vidím všechny tyto rodiny, obzvláště mladé lidi. Protože vy mladí, vy jste budoucností naší církve. A samozřejmě Satan nejvíce cílí na mladé lidi. On se snaží útočit na mladé lidi, aby mohl mít budoucnost pod kontrolou. Já jsem vyrůstal v křesťanském domově. Mí rodiče pochází z dlouhé linie baptistů. Oni se snažili mě naučit to nejlepší, co znali. Chodil jsem do sboru, do prázdninové školy. A v 9 letech jsem přijal Ježíše do svého srdce. Vzpomínám si, že jsem byl sám jednou v autě mojí maminky. A tehdy jsem byl sám a přemýšlel jsem hodně. A uvědomil jsem si, já nejsem připraven pro nebe. Uvědomil jsem si, že potřebuji zoufale svého spasitele. A tak právě tam, sám, jako 9leté dítě, jsem pozval Ježíše do svého srdce. Řekl jsem to mamince a ona z toho byla nadšená. Ale měl jsem také hodně vážných otázek. A já jsem vlastně celý svůj život hodně hledal. Vždycky mě zajímaly paranormální jevy. Na základní škole už jsem četl knížky o různých duších a o extraterestriálních bytostech a tady tento oheň jsem měl stále v srdci. Chodil jsem do skupin mládeže, kde bylo hodně nadšení. Moji rodiče se mě snažili chránit od těch zlých věcí světa. Řekli mi, nebudeme se dívat na televizi ani na filmy. Ale pak už jsem vyrostl a bylo mi dovoleno, že můžu třeba u někoho přespat. A tam jsem si začal hrát videohry s různými špatnými motivy, násilím. Začal jsem číst knihy komiksů. A já jsem živým důkazem o tom, že média vás velmi ovlivňují.
Vzpomínám si, jak moji rodiče jednou odešli do obchodu a já jsem si zapnul MTV a viděl jsem tam, jak jsou lidé na pláži, na večírcích. Viděl jsem tam rockové hvězdy. A zdálo se mi to vzrušující. Ale věděl jsem, že křesťané takové věci nemají dělat. Já nevím, proč nás křesťany se snaží izolovat od toho, abychom nezažili radost. A tak jsem jednoho dne viděl člověka, který se jmenoval Marilyn Manson. Už jste o něm někdy slyšeli? Okamžitě jsem si přál být jako on. Začal jsem křesťanům dávat vážné otázky. Co to je duch? A co je špatně na tom, když se hraje s tím destičkou a čarodějnickým prkínkem? Vím, že to jenom vypadá špatně, ale myslím si, že vy křesťané jste tak trošku úzkoprsí. Vy se bojíte, že když to vypadá trošku divně, že musí to být hnedka od ďábla. A církev neměla odpovědi na mé složité otázky. A proto mojí touhou je dnes vám dát odpovědi právě na tyto složité otázky. Hlavně pro vás, mladé lidi. Takže já jsem si to chtěl ověřit a šel jsem tady cestou dolů, až k čarodějnictví. Potkal jsem přítele a spolu jsme začali hrát metalovou hudbu. Toto je můj obrázek. Když mi bylo 14, tak jsem vypadal takhle. Měl jsem pentagramy na sobě. A prostě jsem se snažil najít pravdu, protože se mi zdálo, že křesťané ji nemají. A hrál jsem si s tím kouzelným prkínkem. A chodil jsem na hřbitovy, kde bych měl potkat nějaké ty duchy. Jenže tato cesta mě nechala v beznaději, prázdného. Neměl jsem vnitřní pokoj. A tak jsem ty svoje problémy začal zapíjet a kouřil jsem. Moje mysl už byla poskvrněná těmi černými myšlenkami, k čemu je tenhle život. Mohl bych být tou největší rockovou hvězdou, mohl bych být dalším velkým vědcem, nebo můžu sedět taky ve vězení celý svůj život. A celkem to nebude mít až tak velký význam, protože stejně na konci je smrt, tak v čem je smysl života? A tak jsem si říkal, aspoň si užiju v těch tělesných vášních. Musím říct, že jsem se doslova odrazil o skálu. Moje maminka vždycky říkala svůj vlastní příběh. Musím ho říct také. Moje maminka také vyrůstala v baptistické církvi. A každý týden jí říkali, budeš muset hořet v pekle, na věky. A to mou maminku doslova vystrašilo, protože jako mladá dívka se každý večer modlila k Bohu,
Pane, prosím, přijď do mého srdce, já nechci zemřít a pálit se ve smrti. Ale to byl špatný motiv, že? To nebylo uctívání Boha z lásky. To byl strach. A jako už starší si tohleto uvědomila. A pak začala hledat Pána Boha skutečně, protože po něm toužili. Chodila do domu mého strýčka a on tam četl jeden verš za druhým. Ona říkala, já chtěla bych poznat, jak věřit srdcem, než jenom rozumem. Jednou on ji přečetl verš, který říká, věř a všechno je možné tomu, kdo věří. A bylo to a přímo Boží hlas k ní. A ona říkala, já můžu takhle jednoduše Bohu uvěřit. Dokonce jí ukázal i vidění. Bůh jí ukázal slovník. A na levé straně se otevřela dokonalá definice víry. A ten den ona přijala Ježíše Krista do svého srdce z lásky, ne ze strachu. A potom maminka pokaždé, když mohla s někým hovořit o Pánu Ježíši, řekla tuto zkušenost. Já, když jsem byla v tomto věku, byla jsem plná démonů, ale pokaždé, když ona říkala tento příběh, a já jsem měl ten problém s těmi démony, ale když jsem slyšel její příběh, tak se mi zvedaly chloupky na kůži a pořád jsem si říkala, zase je to tady, jenom věř a všechno je ti možné. To jakoby dokazuje, že opravdu Bůh má tuto moc. A moje maminka se za mě modlila každý večer. A ona říkala, pane, on nemůže, on nechce věřit mně, já jsem jenom jeho maminka, ale ty, prosím, pošli někoho, komu bude on naslouchat. Kdo? A ty, prosím, pane, mu pošli nějakého svědka a zachraň mého syna. A Bůh vyslýchá modlitby maminek, nikdy se nepřestaňte modlit za své děti. Já jsem se skutečně dostal až na dno. Byl jsem bez naději. Bůh mi poslal mého staršího bratrance. Přestože jsem ho neviděl roky, on pomáhal mně a tatínkovi se přestěhovat. A já jsem ho slyšel, jak říká svoje svědectví mojí mamince. A já jsem si říkal, to vypadá, že můj bratranec je křesťan. A to mě šokovalo. To byl můj starší bratranec, já jsem k němu vzhlížel jako ke svému vzoru. Ale já jsem byl zapletený v tom zlu. A potom, když jsme spolu pět hodin cestovali v autě, tak on mi začal vyprávět, jak Bible změnila jeho život. Snažil se mě oslovit tam, kde jsem byl já. Já jsem ale tehdy vypadal právě takhle a byl jsem zrovna čarodějem. Víš, on mi říkal, Bible, to je jako ty kouzla, ve kterých právě teď jsi. Já to čtu a modlím se a začnu se dít zázraky. A říká mi, nesmíš posuzovat Boha podle těch pokrytců, kteří se často za něho jméno schovávají. A to ke mně promluvilo, protože já jsem velice často odsuzoval křesťany.
A rodiče mých přátel ani nechtěli, aby jejich děti se se mnou kamaráděli, protože já jsem takhle vypadal. A mě to iritovalo, že mě soudí podle toho, jak jsem vypadal. Ale přitom to bylo přesně to, co já jsem dělal Bohu. Já jsem soudil Boha podle lidí, kteří se k němu hlásili, kteří ho reprezentovali, přitom jsem sám nikdy nečetl Bibli. Všechno, co jsem o Bohu věděl, bylo jenom to, co povídali v sboru. Tak jsem si říkal, musím se poznat s tím skutečným, pravým Bohem. Musím si ho vyzkoušet. Porque mis padres se divorciaron. A tak, jak jsme žili s mým bratrancem, a já jsem začal sám číst si Bibli. A začal jsem mu říkat, Bože, jestli jsi živý, tak se mi dej poznat skrze tuto knihu. A to je modlitba, kterou Pán Bůh nikdy nenechá nepovšimnutou. On říká, hledej a nalezneš. Protože on sám je ten, který ťuká na dveře tvého srdce. Jediné, co potřebuješ, je otevřít a dovolit mu, aby vstoupil. A on nikdy ty dveře nevykopne. On vždycky bude trpělivě čekat, až ho sami pustíme. A když viděl, že moje srdce opravdu ho hledalo, tak se mi začal zjevovat osobním způsobem. My máme osobního Boha. Jemu záleží na každém detailu našeho života. Začal jsem si tedy číst od Genesis a přitom jsem tyhle příběhy nikdy neslyšel. Slyšel jsem o Adamovi a Evě, o Noemově Arše, o Danieli v Jámě lvů, ale nikdy všechny ty ostatní příběhy. To byla velmi zajímavá kniha pro mě. Vůbec nebyla nudná. Já a tatínek jsme si potřebovali najít nějakou práci. A já jsem chtěl pracovat na místě, které se jmenovalo Horké téma. Už jste o něm někdy slyšeli? Můžete vypadat třeba takhle a pracovat tam. Můj táta nakonec sehnal práci a já jsem dal 10 žádostí o práci právě do toho hot topiku horkých témat, ale taková práce, tu nezískáte, pokud někoho neznáte. Protože spoustu divných lidí si tam přeje pracovat. A jsou to lidé, kteří nevědí, jak důvěřovat. Měl jsem ještě 3 práce, které jsem mohl jít, kde jsem mohl zažádat o práci a najednou mi řekli, nemůžeš mít tady všude tenhle piercing. A já jsem se zvedl a odešel se. Snažil jsem se tam stát jako svobodný člověk. Nechtěl jsem, aby lidi soudili. Až nakonec můj bratranec si se mnou sedl a řekl mi, my se snažíme pomoct tobě i tatínkovi. On už má práci, ale ty pokaždé ti vyženou z nějakého toho přijímacího rozhovoru. Já jsem si uvědomil, že já budu muset vzít jakoukoliv práci, jenom ať mám něco. A tak jsem dal žádost o práci snad na každé volné místo, které jsem našel.
A já jsem se stále modlil za tu práci a v té firmě Horká témata. Bratranec mi říkal, že Bůh modlitby odpovídá. A tak jsem si chtěl Pána Boha vyzkoušet. Místo toho jsem dostal práci v restauraci. Musel jsem si každý den oddělat svůj piercing a to mě opravdu štvalo. Ale řekl jsem tomu manažerovi, že já ve skutečnosti toužím po práci v horkých tématech. A ona říká, jo? No, můj nejlepší přítel je zrovna manažerem Hot Topicu. A já jsem si říkal, tak tohle snad není náhoda. O 3 měsíce a později už jsem pracoval pro horké témata. Možná se vám to zdá divné. Proč si Pán Bůh přeje, abyste pracovali v takovýchto místech? Protože on je osobním Bohem. On se mě snažil oslovit tam, kde jsem byl. Bůh zná počátek od konce. On věděl, že když Josef byl ve vězení, takže nakonec bude ministerským předsedou Egypta. Já jsem si napsal takovou poznámečku. A bylo tam moje modlitba. Bože, prosím, dej mi tu práci v Hot Topicu a děkuji ti za to. Dal jsem si to na zrcadlo. Pro mě to byla velká modlitba. Protože já jsem přece byl antikristovec a vysmíval jsem se křesťanům. Já jsem se vysmíval Kristu na kříži, Kristu v písních, byl jsem prostě hříšný. A teď přemýšlím o Ježíši a hledám ho daleko více. Jenže můj život byl plný všech různých událostí, které mě od něj oddalovaly. Každý večer nějaké večírky. A taky jsem dostávala hodně zpráv, že mě někdo zve na setkání. A každý večer jsem tedy takto byl odveden. Jak by Pán Bůh mohlo získat moji pozornost. Až byl jeden zvláštní večer, všichni moji přátelé byli mimo město a tak jsem šel domů sám a jenom jsem se díval na televizi. A Bůh mi říká, a proč se nezačneš modlit? Já věřím Bohu, já hledám Boha, ale dělal jsem to, co jsem cítil, že mám dělat. Přestal jsem se dívat na televizi a začal jsem se modlit. Otče, já ti děkuji za moji novou práci. Prosím, Pane, pomoz tamtomu příteli, pomoz mi s tímto problémem. A pak mi Bůh říká, toto je tvá chvíle. A já jsem otevřel oči a říkám si, co jsem to slyšel? Byl to Bůh? A ještě jsem tehdy nebyl připraven být křesťanem. Věřil jsem v Biblii. Věřil jsem Bohu, věřil jsem, že On odpovídá na mé modlitby, ale věděl jsem, že můj život se musí ještě radikálně změnit. Já jsem si stále ještě hodně užíval na večírcích. Cítil jsem, že se musím očistit, abych mohl přijít před něj. Ale víte, pokud budeme čekat jenom na to, že budeme bezhříšní a dokonalí, tak se tam nikdy nedostaneme. A když mi napadla ta myšlenka, že to nebylo od Boha,
Tak se mi zase objevila další. Bůh jakoby mi řekl, ty hledáš Boha? On k tobě hovoří. On ti říká, toto je tvůj okamžik? A ty říkáš ne? Já jsem si uvědomil, že jsem od Boha vlastně utíkal. Uvědomil jsem si, že přesto všechno mě Bůh oslovil tam, kde jsem byl, v mém domě. Nebylo to v žádném sboru, církvi, ani po nějaké příliš emocionální přednášce. Jenom jsme sledovali televizi. A tak jsem si řekl, když věřím, že Bůh je skutečný, že odpovídá na mé modlitby, tak vím, že On zachrání můj život. A znovu jsem mu řekl, pane, tentokrát opravdu vstup do mého života. Já si tolik přeji, aby si žil v mém nitru. A Bůh mi ukázal takové malé osobní vidění. Ukázal mi, jak moje maminka vypráví to její svědectví. Věř a všechno je možné. Já jsem viděl, jak maminka má ten magnet z toho dne maminek. Kde právě bylo napsáno toto zaslíbení, jen věř a všechno je možné tomu, kdo věří. Bůh mi ukazoval osobní věci, abych poznal, že On vždycky po mně toužil, vždycky mě hledal. A ten večer jsem cítil pokoj, jaký jsem nikdy předtím nepocítil. Řekl jsem, že jsem byl sám, ale můj bratranec ve skutečnosti se mnou žil a právě procházel rozvodem a měli jsme jeden pokoj a byla to teda, promiňte, sestřenice a ona byla v posteli, já jsem se snažil ji neprobudit a moje postel byla na druhé straně pokoje a když jsem takhle šel tím pokojem, tak do mé mysli vstoupila pochybnost a co když tohle všechno je jenom podvod, co když to není skutečné. Jakmile ta myšlenka vstoupila do mé mysli, celé moje tělo se začalo chvět jako listy. A pak jsem musel udělat další krok a říkat si, já věřím. A byl okamžitý pokoj. Další krok a opět pochybnosti a chvíli. A já jsem si říkal, ne, já ti věřím, pane Ježíši. A opět trvalý pokoj. To byl velký boj mé duše. Satan dobře věděl, že mě ztrácí. A kolem nás je válka. A ta zuří. A v ní jsou ďábla, anděle. Ale na druhé straně je Ježíš. A tak já jsem si lehl a děkoval jsem Bohu za to vysvobození. Ale je to proces růstu, že? Ano, je to postupný růst. Je to chůze. Já jsem se nezměnil přes noc. Já jsem ani nevěděl, co mám s tím svým novým křesťanským vyznáním udělat. A tak stále jsem hledal ten sen. Začal jsem vyrábět oblečení. A to byla takové oblečení, které se jmenuje a oblečení a odsouzených.
A modelky po celém světě začaly nosit mé oblečení. A také skupiny na celém světě a nosili moje trička. Moje sny se začaly naplňovat. Já jsem si říkal, Bůh mi žehná. A tak jsem se svým přítelem se stal rapperem. Dělali jsme rapperskou hudbu. A tak jsme hráli tyto písně v různých klubech. Ať tomu chcete věřit nebo ne, tak právě křesťané mi říkali, ty máš nějaké zvláštní požehnání od Boha. Ty máš všechny ty holky, on tě chtějí, tak jako Šalamón jich měl tolik. Ty máš, kolik chceš alkoholu, a to je tak, jako když Ježíš proměnil vodu ve víno. A taky Genesis říká, že každá zelená bylina je pro vás, a tak jsem kouřil trávu a byl jsem svedený. A já jsem se modlil a věřil jsem, že Pán Bůh přivírá oči před mými hříchy. Ale učil jsem se. Dostal jsem se do bodu, kdy známí rapři nosili moje oblečení. A všechny tady ty propojení jsem dělal a zdálo se mi, že to je z nějakého nadpřirozeného zdroje. Mnoho lidí jenom takhle skočí do toho, že se stanou celebritami. A potom najednou si dělají Photoshop na své oblečení. Tyhle věci se mi děly pořád znovu a znovu. V roce 2012 jsme měli hudební video show v Kalifornii. Jo, tam spoustu dívek a piva a kameraman, který pracuje pro MTV. A já jsem si říkal, to je úžasné, moje sny se naplňují. Ale právě tam mi Bůh otevřel oči. Dříve, než jsme natočili tohleto hudební video, on otevřel mé oči ohledně toho plánovaného nového světového řádu. Nakonec jsem byl schopen rozpoznat ty satanské symboly, které byly všude kolem. Dokázal jsem rozpoznat, jak Satan používá knihy, jako je Harry Potter. Bůh mi otevřel oči pro všechny tyto satanovy pasti. Tehdy jsem se chtěl přestěhovat do Kalifornie a stát se známým rapperem. A pak, když se lidi na mě budou dívat, tak jim můžu říct pravdu o velkém sporu věku, o novém světovém řádu. Jenže Pán Bůh dobře věděl, že tohle byla špatná myšlenka, špatný nápad. A tak to, co se stalo přímo po tomto videu, bylo, že já jsem si změnil odlet na den poté. A když jsem šel na terminál na letišti, jsem narazil na manažera a jednoho z nejznámějších rapperů. On se mnou udělal tady toto promo video právě na letišti.
To se prostě nestane normálním lidem. Vypadalo to opravdu nadpřirozeně. A já jsem si říkal, tak to je dobré. Pán Bůh vede moje kroky. A tak jsem si šetřil, abych se mohl dostat do Kalifornie. A začal jsem pracovat v nemocnici, parkoval jsem tam auta. A jednou jsem tam šel na toaletu. A našel jsem tam takovou knížečku, která se jmenovala Znamení doby. Já jsem hledal stále tu pravdu. To je to, co se stane po smrti. To je pravda o pekle. A pak jsem našel knihu, která se jmenuje Velká naděje. A já jsem slyšel některé kazatele, kteří říkali, tuto knihu nesmíš tak volně cirkulovat, tam není celá pravda. A kdyby mi někdo tehdy dal velký spor věku, tak bych řekl, jejda, to je velká kniha. Bude hezká na mé knihovně. Ale protože já nejsem čtenář, ale Bůh si může použít cokoliv, aby nás zastavil. Tak já jsem otevřel první stránky té knihy a tam je úvaha o tom, proč je utrpení. A to byla jedna z těch důležitých otázek, které mě trápily. A já jsem nikdy neslyšel to lépe vysvětleno, než právě tak, jak to bylo zmíněno v této knize. Nemohl jsem přestat číst tu knihu. Četl jsem ji celou a přečetl jsem ji v práci. Šel jsem domů a objednal jsem si tuto knihu 30krát. A taky jsem tam zaháknul a tu nabídku o biblické studium. Tak jsem si říkal, asi mi přijdou poštou nějaké biblické hodiny. A místo toho ale někdo zaťukal na mé dveře a někdo s velkým úsměvem přišel za mnou a já jsem otevřel s pivem v ruce. Tehdy jsem byl právě tam. A já jsem řekl tomu člověku, a ty jsi anděl? A zeptal jsem se ho to, co se ptám i ostatních křesťanů. Už jsi slyšel někdy o novém světovém řádu? Jiní křesťané mi říkali, že já jsem prostě konspirátor. Ale právě tyto plány zapadaly do toho prorockého programu. A tak on vytáhl letáček ze své kapsy vzadu a říká, měl by si přijít právě tady na tyto přednášky. A první přednáška nesla právě název Nový světový řád. Nemohl jsem tomu uvěřit. Říká mu, pojď dál, musíme si o tom popovídat. Tak on se mnou začal studovat. A já jsem začal vidět takové boží výzvy, jako například buďte střídmí. A přestaňte pít. Bible může změnit váš život. A tak já jsem se snažil ve vlastní síle zbavit piva a nezdravého jídla, kouření. Ale tak často jsem zklamal. Uvědomil jsem si, že Pán Bůh si nepřeje, abych šel do Kalifornie. A tak jsem volal příteli, který už tam bydlel. On na mě čekal, abych za ním přijel. Každý den mi volal a já jsem se modlil a prosil jsem se, pane, dej, ať to přijme, protože v mém životě došlo k velkým změnám
a já už do Kalifornie nemůžu. A tak on řekl, dobrá, tak zkusíme třeba příští rok. Já jsem tomu nemohl uvěřit, že se ani nenazlobil. Pán Bůh jeho srdce obměkčil. Tak i když jsem se seznámil s tímto klukem, řekl mi, že asi změnil odlet na jeden den dříve. My jsme si oba vlastně změnili letenku. A díky tomu jsme se mohli setkat. A já jsem si říkal, no tohle musel naprogramovat Bůh. A kdo to ale byl, kdo nabídl všechny království světa? To nebyl Ježíš. To byl Satan. A tak Bůh mi říká, můžeš hledat tento sen a on se stane. A pak ho můžeš odložit a následovat to, co já ti nabízím. Tak, jako řekl těm rybářům, kteří měli ten největší úlovek svého života. Nechte ty sítě a pojďte za mnou. Tehdy jsem zavolal tomuto svému příteli a všechno jsem to pro Krista odepsal. Jenže jsem stále bojoval s těmi svými závislostmi. Každý den, než jsem se dostal do práce, tak jsem byl úplně vyčerpaný, ale když jsem si dal pivo, tak jsem byl v pořádku. A lidé říkají, že marihuana není návyková, ale můžu dosvědčit, že je. Každý den, kdy jsem ji neměl, jsem byl takový podrážděný a stále jsem ji hledal celý den. Nešlo mi to zvítězit tady nad těmi zlozvyky, už vůbec ne v mé síle. A tak, když začal nový rok v roce 2013, říkal jsem Bohu zvláštní modlitbu. Pane, ty musíš tyhle věci z mého života odstranit. Já ti dávám povolení, abys to udělal v mém životě. Já jsem slabý, ale ty jsi silný. Bůh není žádný zloděj. On nikdy neodebere z vašeho života věci, které si ceníte. Když já jsem Pánu Bohu řekl, že to chci odepsat nebo odříznout, tak to znamenalo, že stále jsem to ještě miloval a hýčkal ty svoje hříchy. Ale když už jsem byl tak na dně, tak znechucený ze svých závislostí, tak jsem toto povolení Pánu Bohu dal, aby to ode mě osvobodil, odebral. A já jsem druhý den byl úplně svobodný. Žádné vedlejší účinky. To bylo nadpřirozené vítězství. Každý den jsem měl samozřejmě pokušení. A různě čichat benzín a jiné. Snažil jsem se mít odstup od všeho toho, co mě lákalo. A právě tehdy jsem se stal závislý na Ježíši. Pane, prosím tě, dej mi sílu, abych tam nešel, abych si to pivo nedal. A tak, když jsem dojel domů, tak jsem oslavoval každý den vítězství. Protože moje síla přicházela od Boha, a ne z mých vlastních sil. Nebojte se, Pánu Bohu, všechno odevzdat. On má úžasné plány pro každého z vašeho života. Víte, on mi dal ty dary, které mám. Grafické návrhy, a trička,
camisas, franelas, editing videos, editování videí. A Bůh takto pro mě začínal otevírat dveře. Do mého domova přišly tyhle ty úžasné biblické hodiny. Také i život mojí ženy byl proměněn. A někdo z mé církve mi řekl, že za mě zaplatí, abych mohl jít studovat sůl, což je vlastně takové vzdělávání evangelistů. Já jsem říkal, ale já nemůžu zaplatit svoje účty, když tam budu 4 měsíce. Jiný kazatel, když to slyšel, tak se mu podařilo sebrat ve sbírce na mě všechny ty potřebné peníze na toto vzdělání. A tak jsem šel na tady toto evangelizační vzdělávání a čukali jsme tehdy na dveře. No a než jsem s toma odešel, tak mi nabídli práci jako biblického pracovníka. A zapomněl jsem zmínit, když se mnou studoval ten první přítel, ten kamarád, tak mi dal 2 DVDčka ze studia, které se jmenuje Malé světlo. Já jsem z toho úplně žasnul. Tito mladí lidé vidí to, co vidím já. Ale oni jsou v Kalifornii a já jsem tady v Tennessee. Ale Pán Bůh si přeje odpovědět i na ty velké modlitby. A když jsem byl právě na této misijní škole, tak It Is Written zrovna dělalo takovou reklamu. Oni hledali někoho, kdo vypadal jako člověk ze světa. A někdo z mé třídy řekl, no, Majku, ty máš to tetování, tak běž do té jejich reklamy. A když jsem se tam dostal, tak tam byli lidé právě z Little Light Studio. A já jsem jim říkal, a vy jste tady přišli udělat tu reklamu? A oni říkali, ne, my jsme se tady přestěhovali už před 4 měsíci. A já jsem jim začal vyprávět, jak moc obdivuji jejich službu a jak mi tolik záleží na mladých lidech. A jak vnímám, že je třeba odhalit ty temné skutky toho zlého. A tak oni mě pozvali, abych právě u nich udělal jedno video na toto téma. A když jsem byl tam, tak jsem se jich ptal, kluci, nechtěli byste, že bychom tiskli nějaké zajímavé trička? Protože to samozřejmě byl stále ten můj koníček. Scotty říká, a ta tvoje mašina na ty trika, vejde se tady? A tak tento můj dar a se dostal k ním do jejich dveří. Pán Bůh si přeje odpovědět na modlitby, které jsou téměř nemožné. A tak on přestěhoval tu moji oblíbenou službu a přes celou zemi, ani ne do Georgie, ani ne do Alabamy, ale přímo na můj pozemek a dal mi dar, který oni chtěli.
Nebojte se odevzdat svůj život Bohu. On mi dal tyto dary. Já jsem je sice používal pro svět, a já stále dělám grafiku, ale nyní pro Pána. Dělám trička, ale pro Ježíše. Dělám videa a také pro Ježíše. A vnímám, že můj život má věčný záměr. Většinou jsem byl pozván, abych mluvil na pódiích na různých místech. Abych rapoval a řekl lidem, aby se opíjeli. Ale teď mě Pán Bůh posílá na různá místa, abych vyvyšoval je. Moje svědectví není o mně, to je o Ježíši. My sloužíme osobnímu Bohu. On tě může oslovit, kdekoliv, kde se nacházíš. Možná jsi prostitutka, možná jsi závislým na heroinu, ale on může tvé srdce zasáhnout, může změnit tvůj život, když mu to dovolíš. To je jediné, co potřebuje, aby jsme byli ochotní se mu odevzdat. Budu tady ukazovat něco z toho, co jsem zažil, o tom, jak nepřítel se snaží podvést lidi tohoto světa. Ať je to skrze filmy, nebo hry násilné, a všechno to, co svedlo mě. Toto je moje životní svědectví. A vy byste si také přáli, přátelé, odevzdat Ježíši všechno dnešní den. Amen. Pojďme, povstaňme k závěrečné modlitbě. Pane, náš Otče z nebes, děkujeme ti tolik za tvé slovo, které má tu moc nás osvobodit ze závislostí, ze hříšného životního stylu. Prosíme tě, aby si pracoval na našich srdcích, Pane. Pomoz nám celé se ti odevzdat každý den. Modlím se, aby si nás naplnil svým svatým duchem. Aby si nám dal moc mít vítězství v našich životech. Prosím, Pane, pomoz nám nikdy nepřestat modlit se za ostatní. Tak jako za mě se nikdy nepřestala modlit moje maminka. Pane, děkuji, že jsi vyslyšel její modlitby. Pomoz nám, Pane, přimlouvat se za naše ztracené a přátelé a členy rodiny. A já se modlím, aby každý večer jsme z těch následujících prezentací získali velké požehnání. Milujeme tě, Pane Ježíši. Děkujeme ti za všechno, co jsi udělal pro nás. Nejvíce za to, že jsi, Pane, za nás zemřel, abychom mohli mít věčný život. Ten největší dar všech. Ježíše, děkujeme ti za to. Amen.